Schlüsse! Ea, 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 Schlüsse! Míry, dobře. Pojď rád, Míry, ale pojď, pojď. Jo, jo, to je blbca. Ať vás to baví, a z toho máte radost. Ať můžete jít po fotbale a jít na to pivo. No, aj, no ne. Ať, já, že to zapálí, ano, jsou dušičky. Ne, ale ať můžete, i když prohrajete, jakože nechceme prohrát, tak opravdu, ať můžete jít s hlavou nahoře, že jste to odevzdali tady všecko. Oh,
Jdou, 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 na každý
každým rohu mají fotku mou. Kdyby mě chytli, jo, byl by ring. Tma jako v pytli je v celách Sing Sing. Yeah, yeah.